Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a toto je můj podcast, audio a videokanál, kterému podle místa, kde jsem začal natáčet, říkám Houseboat. Dnešní rozhovor se věnuje lékařské péči, které je třeba, když přicházíme na svět. Ondřej Šimetka je gynekolog a porodník. Od roku 2007 je přednostou gynekologicko porodnické kliniky ve fakultní nemocnici v Ostravě a lékařské fakulty Ostravské univerzity. Řadu roků strávil pobáháním po celém světě v rámci organizace Lékaři bez hranic, než se vrátil do České republiky. Mimo jiné se spolu budeme bavit i o tom, jak lze moderně přistupovat k porodu. Pan přednosta Ondřej Šimetka je právě teď hostem u mě na houseboat. Já vás zdravím, dobrý den. Zdravím, děkuji za pozvání. Tušíte, kolik dětí přišlo na svět díky vaší přímé nebo zprostředkované aktivitě a činnosti? Teď myslím teda jako porodník. Jako ne? porodníka? <laughs> tak to netuším, to já se nepočítám. Ne, a to si, byste to měli typnout? tak asi dost. Stovky, tisíce. No. Já jsem nedělal, Dělám že vás to dostanu do úzkých. No, tak já se nepočítám, já řádnuju porodu. Víte co? Hmm. Asi tisíce, no, ale asi tisíce. Já jsem na Siběři potkal paní, hmm. která mi, babička to byla, říkala mi, že neví, kolik jí je let. A když jsem se ptal na detaily, tak ona byla ještě dcerou košovných chovatelů sobů a říkala, že maminka, když šla s tím jejich svojí skupinou chovatelů a zacítila, že přišla jejich vilka, takže popoběhla do lesa, nahrnula si takhle jako listí, jako pejsek přímo jako ta paní, tam mě přivedla na svět, pak udělala to, co má žena udělat, když se narodí dítě, potom doběhla všechny ostatní, manželovi řekla, že má dceru a ten kázal zastavit, zabili soba a pak se slavilo. A až když jsme dorazili do vesnice, tak nahlásili, že jsem se narodila, protože já nevím, kolik mi je let. <laughs> To já tím uvádím v úžas, jako lidi na tu babičku mám vyfocenou. A to mně přijde jako jedna podoba, jak může vypadat porod. a mi připadá nejzajímavější to, co tam jako udělala, co měla udělat, to bylo co? No pravděpodobně, myslím, že jako ostřihla pupeční šnůru, asi zavázala pupečník a pak je to otřela to dítě, osušila, nevím, nevím, co udělala se sebou, jako jestli počkala na placentu, za placentu, ne, netuším vůbec. A mě tam pak fascinuje to, doběhla ostatní. To mě ještě přijde To dokáže ženské tělo takové neuvěřitelné věci. Ženské tělo dokáže neuvěřitelné věci. Asi ještě víc než tohle. Dokáže přežít věci, které by mužské tělo, jsem si zcela 100% přesvědčen, nepřežilo. Jo, fakt je to tak, že prostě uh -huh. ta, ta sebezáchovnost, nebo ta, uh -huh. ta schopnost přežít prostě No, tak ta vůle žít um, pro ty další děti v té rodině je, je neuvěřitelná. Prostě když jsme to co jsme viděli, já jsem pracoval na misích s Lékaři bez hranic a s různými agenturami OSN ve směs válečných konfliktech nebo v postkonfliktních oblastech, tak ty věci, které jsem tam viděl, byly jako neuvěření. Mě vlastně jako nevěří, třeba kamarádi, když jim je vyprávím, co všechno jsou schopné ženy přežít. Je něco z toho reprodukovatelné? Obtížně, ale můžu se pokusit. Složité příběhy některé. Na Sri Lance jsme měli třeba paní, která rodila doma. A to miminko bylo zadečkem dolů. A, ale navíc bohužel mělo vrozenou vadu hlavy. Takže mělo hydrocefalus jako velkou hlavu, tím pádem ta hlavečka neprošla. A porodilo se jenom to tělíčko až po krk. Chvilku zkoušeli, pak pochopili, že to nepůjde tak potřebovali tu ženu dopravit do nejbližšího zdravotnického zařízení, tak to proběhlo tak, že ji ten manžel nasadil na kolo, na nosič, přichytla si tam šálu to, to dítě vysící a jeli do nejbližšího zdravotnického zařízení. Tam nebyl nikdo, nebo jak žádný lékař, který byl, byl schopen pomoct, ale měli tam sanitku, tou sanitkou ji převezli do jedné nemocnice na pobřeží a tam nebyl lékař a řekli, že musí jet k nám jako do nemocnice lékařů bez hranic, což bylo asi možná 60-70 kilometrů, ale vzhledem k tomu, že to bylo celé zaminované ta oblast, tak to trvalo celou noc vlastně. Mm -hmm. A ona to přežila nějakým způsobem, tu jízdu k nám přijela po mnoha hodinách, vzali jsme si na operační sál a podařilo se nám porodit to miminko, takovou takovou speciální jako operací, kdy se ta hlavička jako otevře, vypustí se ten obsah té hlavičky a, a porodí se to dítě. A, ale potom vlastně umřela. Měla zástavu jako srdeční, to anestezolog zvolal, že má prostě problém, že si myslí, že někam dovnitř krvácí, takže jsme jí hned otevřeli břicho. Zjistili jsme, že je u toho praskla děloha, nebo v té fázi možná, nebo už možná byla praskla, těžko říct, jak ta hlavička se prošla, tak se to celé uvolnilo a krvácela do břicha. a, a ve finále to ale celé přežila. Jo, museli jsme jako resistovat na stole, museli jsme jí dávat krev a pikantně to bylo v tom, že, že jí tu krev dal nejdřív anestezolog a potom my jako ti, kteří jsme ji operovali a to celé přežila a myslím, že to bylo proto, že jako strašně chtěla žít, protože za dveřma zároveň stál její partner a měl tam sebou asi, a už nevím, pět dětí nebo kolik mm -hmm. a my jsme věděli, že tam stojí oni za těma dveřma, takže jsme se jako velmi snažili, aby přežila. To je silný příběh. <laughs> Věřím, že není jediný. <laughs> není jediný, takových tam bylo mnoho. Ten... Když sleduju v současné době konflikt v pásmu Gazy, Izrael versus Hamas versus Palestinci, když sleduju, jak Hamas zneužívá nemocnice, jak přitom bojáci přímo v těch nemocnicích bojují, jak se na to díváte vy? Já ten, ten konflikt je velmi složitý, to jo, asi se nebude ne, bavit. Nechci soudit konflikt, a než bylo, že myslím lékařský pohled na tu situaci. Já jsem pracoval ve válečných konfliktech, ale jsem taková ta stará škola, bych mm -hmm. tak řekl. Už to je přece jenom jako mnoho let a v té době, se aspoň tam, kde jsem pracoval já, se ctilo to pravidlo, že nemocnice jsou nedotknutelné. Ne. A tak to má být ve válečných konfliktech. Mm -hmm. I ta válka má nějaké svoje pravidla, ta by se měla dodržovat. Nicméně se to asi poslední nebo jako moc nedodržuje a dochází právě tady k tomu zneužívání těch nemocničních zařízení a tady toho všeho k ukrytu teroristů a k ukryvání zbraní. Co kolik z toho je pravda, to já samozřejmě nevím. <coughs> Informace z těch míst jsou podle mě jako nespolehlivé, ale věřím mm. tomu, že to asi jako pravda je. Pak je to problém obrovský a jaká je z toho cesta ven, to já nevím teda. Lékaři bez hranic si všude, když jsem pracoval s lékaři bez hranic, tak my si všude vyměňujeme to, že vlastně jezdíme bez zbraní, to je naše největší obrana. Všude máme takové ty znaky s přešknutým samopalem. Všichni vědí, že nemáme žádné zbraně, že jsme neutrální, že nestráníme žádné straně toho konfliktu. A to je to, co nás chrání. To nás třeba chránilo na tom severu Sri Lanky, kde jsem pracoval uprostřed té válečné zóny, ale já jsem to považoval za nejbezpečnější místo v celé té válečné zóně. Mm -hmm. Na nás jako opravdu nikdy neutočilo. Tyhle ty jistoty a všem zmizely už před mnoha lety. To začalo jako v Afganistánu se porušovat, tyhle ty pravidla a v Somálsku. A myslím, že ta Palestina je prostě další příklad tady toho. Přemýšlím o tom, jak se pracuje takové zóně válečného konfliktu. Jedna věc je, pokud vím, tak dalším vlastně prvkem lékařů bez hranic je, že prostě léčí zraněného. Neléčí jednu nebo druhou stranu, prostě léčí pacienta. Kdo přijede, je pacient a nikdo se nezabývá tím, za koho bojuje a proč bojuje. Prostě ne, je to pacient, tak se léčí. To vnímám taky jako další velmi důležitý prvek vlastně toho, proč by na lékaře bez hranic nebo vůbec na lékaře ve válečném konfliktu nikdo utočit neměl. Tak to je, ale takhle vlastně by měl chovat každý lékař, že? Ne jenom hmm. jako organizace lékaři bez hranic, ale každý lékař prostě má primárně ošetřit nemocného člověka. To je, to jako jde v ruku v ruce s tou profesí. A ani tady si jako nevybíráte, koho jako ošetříte nebo ne, nebo minimálně, když můžete, můžete vlastně jako někoho odmítnout ošetřit, ale vždycky víte, že ten člověk dostane nějakou jinou péči. V hmm. Ty váleční konflikty to tak není, prostě pokud se vám dostane kdokoliv, um, pod ruky, no tak ho prostě jako člověka, ne, jako z té strany nebo z té strany. Takže by předtím byl nějaký kádrový profil, tak se dejte. jak to máte s názorama na svět, na, na válku? Naší na na nemocnici akorát platí, že musí zůstat zbraně před, před plotem nemocnice. Mm -hmm. no. Zbraň nesmí dovnitř. No a pak ošetřujete člověka. Uh, rodí se děti ve válkách? Rodí se děti ve válkách. Hodně děti? Mm. Tak záleží na tom, co je to za konflikt. Pokud je to akutní konflikt, tak se rodí, protože doznívají ty těhotenství, které začaly před konfliktem. Pokud konflikt trvá uh, díl než celé jedno ženské těhotenství, mm. tak je tam bez pochyby jako velký pokles, že když začne konflikt, mm. tak, se, mm. tak se na chvilku jako lidi uh, přestanou množit. Mm. Mm. Ale v okamžiku, ten konflikt je chronický a trvá 10, 15, 25 roku, jako třeba na Sri Lance nebo na východním Timoru nebo všude možně, kde jsem pracoval, tak to potom skočí zpátky, jako lidi chtějí žít a, a nějak se přizpůsobí té válce. Mm -mm. Když z tohoto se člověk pak vrátí zpátky do Evropy, má pocit, že je v ráji, ne? Mm -mm. ne? Mm -mm. Nemá pocit, že je v ráji. Jak to? <laughs> Vrací se, návraty jsou těžké, návraty jsou mnohem těžší než odjezdy, mm -hmm. často jsou mnohem těžší než ty mise samotné, protože to náraz, že je to jako náraz zpátky do té reality, kdy vlastně vám nikdo nerozumí. Mm. Pokud Máte zkušenost, ne, kterou nelze pořád s tím sdílet? Ne, nelze to sdílet, ti lidi si to vyslechnou, zeptají se na něco a pak se zeptají stejně, jaké tam bylo počasí a jaké tam bylo jídlo. Mm. Mm. Vlastně nejsou schopni pochopit hloubku těch příběhů, to, co tam člověk zažil, co si tam prožil, s čím tam bojoval. To jako, to nejde jako vysvětlit, to si, to tak si můžou popovídat lidi, kteří byli v podobném kontextu, nebo pracovali s podobnou organizací, nebo se můžete jako vyspovídat někomu, že? Mm -hmm. Třeba jako bez hranic mají celkem, celkem dobrou takovou tu síť podpůrnou, kdy vás po návratu kontaktuje, ne přímo psycholog, ale někdo, prostě kdo zažil tyhle ty mise mm -hmm. a ptá se vás, jak se máte a jak to zvládáte a tak dále. Spousta lidí tomu jako podlehne, nez, nezvládne tyhle návraty a vlastně to řeší tak, že zase odjede zpátky. Mm -hmm. A to nevím, to je cesta podle mě jako do pekel, ale takhle někteří lidi fungují od 10, 15, 20 roků, nejsou schopni vlastně už si zařadit zpátky. Mám pár přátel, kteří buď pracují v novinářské branži, nebo právě jako lékaři a mám o obavy, když sleduju, jak se to probíhá u let podepisuje a jak cítí potřebu se tam vlastně vracet a mají ten pocit, že to je lék. Já tu zkušenost nemám, tak nebo se necítím jsem tím oprávněným jako radit nebo něco. Ale já jsem tu potřebu nebo... cítil, vždycky jsem ji výrazně cítil, mm -hmm. ale taky jsem jako racionálně tak nějak přemýšlel a věděl jsem, že že tomu jako nechci podlehnout vlastně. Mě když brali k lékařům bez hranic, to bylo v roce 1999, 1999, tak jsem byl vlastně první nebo druhý Čech, který se vůbec jako pokoušel pracovat s lékaři bez hranic, tak jsem zatím pohovor musel jít do Vídně, ten pohovor, který trval dva dny, takové jako různé pohovory, cvičení a tak, tak sp vesmě spočíval v tom, že se mě snažili odradit mm -hmm. no. a víš, proč to děláš a jako uvědomuješ si, že, že tě to postihne takhle a že pak se budeš špatně vracet a že to místo v té nemocnici už nemusí být, to nebylo jako lakování věci na lůžoval, oni si mě opravdu jako snažili odrazovat od toho, abych, abych se jako upsal. Mm -hmm. no. Tak já jsem se to snažil vždycky tak balancovat. Změnilo vám to pohled na umírání, na život, na smrt? Lékař se potkává s životem a smrtí? No, no, no. lékař se potkává s životem a smrtí. Na, na porodnici tolik ne v Česku, protože v... A nejen v Česku, jako tady v tom našem vyspělém světě, těch umrtí u porodnických případů vlastně nemusíte začít vůbec žádné třeba za celou kariéru. To je tak vzácné. Jo, v našem regionu, v Moravsku kde je 1,2 milionu lidí a ročně se narodí 12 tisíc dětí, tak máme třeba jedno mateřské umrtí za 2-3 roky. No, tak to byla mm -hmm. naprosto výjimečná situace. Když jsem pracoval, když jsem byl na své poslední misi na východním Timoru v roce 2019, která trvala rok, tak jenom na tom jednom oddělení nám zemřelo za ten rok 18 žen. A to byl jejich zdaleka nejlepší výsledek za posledních 15 let. Jinak to většinou bylo kolem 30-40 žen zemřelo na porodnické komplikace. Mm -hmm. no, takže na to si jako nezvyknete, ale no, z pohled vám to změní asi. No. V jakém slova smyslu? Já vím, že teď se pohybu v té oblasti, kde se to právě nedá sdělit, ale hmm. zkusme to. Že? No, to, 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 pochopíte, že život nestane, je nějakou, ne, ne? cynik se z vás země, ne, si myslím. ale no, to musí říct někdo jiný. <laughs> <laughs> uh, možná se z mě stane cynik, ne? To, to, to ukáže <laughs> čas. <laughs> uh, no, tak pochopíte, že život je konečný. Hmm že si ty věci můžou jako zlomit takhle, jo, protože často to jsou ženy, které kterým chybí jenom kousek k tomu, aby to bylo úplně jinak. Jo, to stačí třeba, aby byla lépe spravená cesta, například přijela dřív do té nemocnice, nebo aby ta porodní asistentka, která měla být u porodu, aby třeba zrovna jako nebyla někde ve městě na nákupech, No, to jsou takové jako detaily, které vám to změní. Oni pak zemřou na takové ty klasické porodnické komplikace, jako je krvácení, prasklá děloha, infekce a tak dále. Ale ty ženy v rozvojovém světě umírají hlavně proto, že si nedostanou k péči, anebo ta péče si nedostane k ním. Takže dlouho cestují do nemocnice, nevím, probíhá tam nějaký konflikt, tak nemůžou cestovat v noci, Jo, nebo tam není porodní asistentka, protože si šla vyřídit nějaké své osobní věci, nebo v tom zdravotním středisku zrovna není anestezolog, který by uspal k cílaskému řezu, protože byl na pohřbu svojí sestry, nebo to jsou takové jako věci rozhodnou mm -hmm. o tom, jestli přežijete nebo nepřežijete. Když teď udělám jako strašlivě dramatický skok do České republiky a do Evropy a dotknu se takové té až jako vyostřené debaty o tom, jak by měla rodit evropská žena, kde, s kým, v jakých podmínkách. Vyvolá to ve vás úsměv, schovývavý, nebo si řeknete, ne, to je taky důležitý, a akorát je to kvalitativně prostě jinde. Jak, na to koukat? No, že to ve mně to nevů, úsměv nevyvolává, je to jako velmi důležité a každý mm -hmm. žije v té zemi, kde žije. Jo? Já jsem se naučil dělat v podstatě dva druhy porodnictví. Jedno je taková ta vím, akutní péče v těch rozvojových zemích, kde jsme řešili opravdu jako jednu komplikaci za druhou, protože jsme pokrývali obrovskou oblast, ve které žilo 100 tisíce lidí. Já jsem třeba byl jediný porodník na půl milionu lidí na severu Sri Lanky. Takže všechny ty komplikace se jako hrnou k vám. A řešíte tyhle ty věci a pak jdou takové ty drobné věci, jdou jako bokem, že je to jestli Nevím, prostě tam by ty ženy jako nenapadlo mít nějaké jako přání směrem k porodu, protože skutečně jako primárně chtěli přežít. Mm -hmm. A pak se vrátíte zpátky a tuhle medicínu nemůžete praktikovat, protože tím byste spoustu lidí pozurážil a poranil. A tady ti lidi, žijou jako úplně v jiném kontextu jo? a chcou zase jako rodit jinak, a myslím si, že mají právo na to jako rodit nebo minimálně jako diskutovat to, jak chcou rodit a, a v jakých podmínkách a že jako vůbec je nemá zajímat to, že prostě já nevím, v Africe se rodí tak, tak buďte ráda, že u nás je to takhle a, a nevymýšlejte si. To, to jsem, je jako nesmysl hm, prostě. Toho si vážím, že to říkáte, že vlastně. Uh, Bezpečí a pohodlí není hřích, není to nešvar a žije-li v něm člověk, tak spíš rozumně jej využít a být s ním je v pořádku. Není to jako nectnost nebo není to nešvar. Jak teda z vašeho úhlu pohledu by třeba ideálně měla rodit žena v České republice nebo v Evropě? <laughs> Dva se baví o porodu. No víte, to já chci, já chci, protože si myslím, že ta debata za účastí žen bývá strašně často vyhrcená jedním nebo druhým směrem. A Já jako otec jsem byl u porodu našich dvou dcer. Uh -huh. to byl to pro mě obrovský, strašně silný zážitek. V porodnici? Mě... Ano, v porodnici přesně tak to bylo. Mám kamarády, kteří rodili doma. Byl to taky nádherný, obrovský, uh -huh. silný zážitek, který prožili rozumím obému mám obavy z komplikací, jaké můžou nastat během domácího porodu. Mám obdiv k lékařům, aspoň k těm, s jakými jsme se my setkali během našich rodinných porodů. Ale sám nemám úplně jasno v tom, když se debatuje o těch porodech doma, porodech přirozenou, nepřirozenou cestou. A myslím si, že je legitimní, když jako chlap o tom chce něco vědět. A když vy jste expert jako s tou zkušeností, tak jste určitě povoláno to hovořit. A tak jak zněla ta otázka? Jak by podle vás měla ideálně rodit jako žena v Evropě nebo žena v České republice? Tak, ať se u toho cítí bezpečně, a se cítí v dobrých rukách. Mm -hmm. každá, zemá, každá žena má bez pochyby zájem na tom, aby to dopadlo dobře pro ní a pro to Miminko, a zároveň chce, aby to, aby to vlastně proběhlo hezky. Mm -hmm. jo? Aby to pro ní nebylo, aby neskončila s takovou tou větou, buďte ráda, co chcete, jako máte zdravá, máte zdravé Miminko. A to znamená, když. Pardon. No. Takže když se žena rodit doma, nemáte nic proti? Neříkáte jako, no to je nesmysl, musí do nemocnice? Tak je pravdou, že můj názor se vyvíjí. Mm -hmm. a, a že to, co mi přišlo vlastně jako zvláštní před 15 lety třeba, tak mi už teďka jako zvláštní nepřijde, spíš mi přijde zvláštní to, že žena v Česku sice doma rodit může, ale už u toho nemůže mít asistenci žádnou. To mi přijde jako mm, nehezké ze strany českého státu. Uhum. Není trestné rodit doma, ale paradoxně pro rodní asistentku, která je přítomná u takového porodu, nebo i pro lékaře a je tam plánovaně, tak je to vlastně, tak je to vlastně jako porušení těch jejich kompetencí, překročení těch kompetencí. Okay. Takže česká žena může rodit doma, ale bez asistence. To je špatně. To je jednoznačně špatně. A takže vy osobně nemáte nic proti tomu, když žena řekne, já chci rodit doma. Tak já vždycky říkám, že by bylo asi jako rád, kdyby ty porodnické prostředí byly takové, aby ty ženy tam rodit chtěly mm -hmm. a na druhé straně nejsem naivní, a vím, že vždycky bude skupinka žen, teď otázku jak velká, která, které, která prostě bude chtít rodit doma, i kdyby to bylo jako, kdo ví, jaké v té porodnici prostě chce rodit doma, cítí se na to, že chce rodit doma, tak tu nech Jo, a stále platí pořád. Všichni zúčastnění mají, máme zájem na tom, aby dlo, porod dobře dopadl, miminko bylo zdravé, maminka byla zdravá. To, a, a je jedno, kde se porod odehrává. Ta, to, že tam nesmí být porodní asistentka, to je jako státní nátlak na to, aby se neodehrávaly porody doma. Já si nebudu představit jiný důvod, jaký by tam mohl být. To, to bez pochyby je mm -hmm. Jako Vlastně stížení těch podmínek pro porod doma má vést k tomu, aby ty ženy rodily v porodnicích. Ono se to jako daří, že? V Česku je 99,5 porodů tak nějak v porodnicích a doma rodí ročně několik set žen. Asi, někdo hmm. úplně přesně neví, ale asi to nebude víc než tisíc žen. Takže několik set žen rodí doma zniž se odhaduje, že polovička by ráda do té porodnice dojela, akorát to nestihla, to jsou takové ty různé překvapné mm -hmm. porody, mm -hmm. nebo jede zdaleka. A část žen prostě rodí doma, protože chce rodit doma, plánuje to, chystá se na to, dává si jako velkou práci s přípravou a porodí doma. Proč ten stát nechce, aby ženy rodily doma? Co je na tom špatného? Mm, to začalo asi po válce, kdy mm, došlo k přesunům, porodu do porodnic. Bezpečí porodu se odvíjí od toho, od místa, kde rodíte a od toho, koho máte u toho porodu. Jo. A tohle jste viděli i v těch rozvojových zemích. Když jsem pracoval na východní Timoru, odbočím teďka. No, když jsem pracoval na východní Timoru poprvé před 20 lety nebo 23 lety, v roce 1999 jsem tam byl poprvé, tak tam rodilo 80% žen doma a 20% v nemocnicích. A bylo to tak proto, že do těch nemocnic nechtěli. Tam pracovali indonézané a tím tam dělali hnusné věci, jako nucené sterilizace, nebo jim zaváděli tělízka, aniž by jim o tom řekli a chovali hmm. se k ním jako nehezky. A zároveň tam byla ta tradice jako toho domácího porodnictví. My jsme v té době, východní Timor měl vlastně jako nejhorší mateřskou umrtnost v Ázii. Tak nějak jednu z nejvyšších. A ke zlepšení, teďka je to po těch 20 letech, rodí asi polovička žen doma a polovička v nemocnicích, nebo ne v nemocnicích, to je takové zdravotní střediska s porodní mm -hmm. asistentkou. Mm -hmm. a, a díky proškolení porodních asistentek a díky tomu, že více porodních asistentek je u více porodů, tak došlo ke snížení mateřské umrtnosti o víc než 80 mm. To je úžasné. Tak on ten přesun přesun těch porodů, buď do těch zdravotnických zařízení, anebo vyslání té péče k ním. Je, je, to klíčové, co vám prostě jako sníží ty, nebo zlepší ty výsledky. No, tak takhle se to vlastně stalo i v česko-slovensku, mm -hmm. taktá, kdy jako došlo k přesnutí porodu do porodnice, že začala taková ta, ta, institucionální pomoc těm ženám, mm -hmm. která přinesla ty dobré výsledky, a, ale zase jako něco vzala. Intimitu? Blízkost? Intimitu, tak to jsou takové ty, ty fotky, že jak tatínek stojí v parku, maminka ukazuje z třetího patra, já jsem byl ukazovaný jenom se z třetího já patra Podobně <laughs> no, no. <laughs> tak, tak tyhle ty věci. No. A proč to do dneška vlastně ten stát tak jako udržuje, že teda nechce, aby se rodilo doma v byti. by. byti? to bylo třeba za účastí ne, lékaře, nejenom ne třeba porodní asistentky. Jaký je důvod to udržovat takhle? Hmm. Ještě se jako vytvořila aura toho, že talent péče vede k těm nejlepším výsledkům mm -hmm. a něco pravdy na tom je. Jako nutno mm -hmm. říct, že Česká republika skutečně patří těmi svými výsledky, které jsou měřitelné, jako je nevrozenická umrtnost, mateřská umrtnost a všechny ty ostatní parametry, které jsme schopni srovnat s okolním světem, tak tyhle ty výsledky patří skutečně jako mezi nejlepší na světě. Na druhé straně podobné výsledky mají třeba skandinávské země nebo Holandsko, které mají tu možnost těch, těch domácích porodů. Tak z toho je vidět, že když ten systém se udělá dobře, tak vám vlastně ty, ty domácí porody, kterých je málo, to třeba v Rakousku 1%, v Německu to je taky tak přibližně, i v tom Holandsku, kde, kde se jako říká, kolik je tam domácích porodů, tak dneska jich je asi jenom 8%, mm, mm, mm. ale pokud jako dobře vyberete ty ženy, a máte tam vzdělaný personál, který se o něj je schopen starat. systém je potom příznivě nastavený, že ta žena, když potřebuje pomoc, tak může jako přijet do té nemocnice nebo do té porodnice. Takže to jako vlastně funguje a ty výsledky to nemusí zhoršit. Mm -hmm. no. Ale to u nás není, jako jinak to bylo přerušené celé tahle tradice. A vlastně tam asi ani není vůle. Dobře, já se vlastně to budu nutit do nějakého dalšího zkoumání, pro, proč tam ta vůle třeba není. Uh, Říkám si, že vlastně, víte, je ve mně takový jako přirozený. My jsme se doma dohodli, že chceme rodit v porodnici a měli jsme tam jako laskavý personál, v prostředí, ve které, jako, kterém jsme se cítili dobře. Ale vlastně snažím se jako porozumět těm, kteří si řeknou, my chceme rodit doma, prostě je to pro nás jako mnohem více rodinná věc a chceme. A tak bych si jako tak jako selským rozumem řekl, a proč ne? Tak jako jestli žena je zdravá, těhotenství probíhá dobře, vypadá to, že by tam neměly nastat komplikace, proč by k ní nemohla přijít porodní asistentka, jestliže chtějí, proč by si oni nemohli porodit doma? A když tam není ta tak si říkám, tak jsou v tom prachy, nebo je v tom snaha držet ty statistiky vysoko, aby jako Česká republika vypadala hezky, nebo jako co může být v pozadí, nebo jako že se bojí, že Bílý plášť ztratí svoji auru a že tím pádem jako se bude oslabovat jako vliv v lékařské pozice. <laughs> Zna, ne, nevím, háva mi to nebere. Tak jo, v tom bude asi jako všechno z toho, co jste vyjmenoval. Mm -hmm. jo, co tam primárně je, to nevím. Já si myslím, že skutečně v těch... Mh, že tam je určitě i s, jako ta ta snaha jako udržet ty výsledky a že ti lidi jsou přesvědčeni o tom, že to se dá udržet tímto stylem. Hmm. No. co napadlo, promiňte, do no. to já to No a ono se to postupně změní. <laughs> Já si říkám, jestli to není, víte, jak jste zmínil to, dva chlapy se baví o porodech. Jestli to není tím, že právě i to porodnictví mě přijde, že jako, hodně maskulinní a hod chlapy nerodí, tak jestli jako, že tam není ten pohled, jako když už to máme zvládnutý, lege artist, proces je takový, tak to možná nás neměňte, zůstane to tady, je to v klidu. Nemůže i to být třeba jako aspekt? Asi jo. Těch aspektů je tam mnoho. Tam bez pochyby jsou finanční, bez pochyby tam jsou ty ta snaha opravdu jako udržet ty výsledky je excelentní a obava z toho, že by se to mohlo zhoršit. Mm. Pak tam může být vlastně strach v té určité ztráty schopností, které jsme jako ztratili že v, tom, v tom procesu. Jako dnes, dneska, dneska, porodní asistentky se potýkají s jinýma problémy, než se potýkaly porodní asistentky před mnoha lety. A mají jiné kompetence, a vlastně tím, že nejsou mnoho let nebyly jako plně zodpovědné za porod a neodváděli samostatně porody, protože ten systém péče, ten model péče je lékařský, tak mnoho kompetencí ztratili bez pochyby. Já to takhle jako složitě mízím a nutím vás do toho, no. protože já jsem mluvil, omlouvám se teda, pardon, mluvil jsem s některými mými jako kamarády lékaři a říkal jsem, že vás tady budu mít, a oni říkali, a. Ah, Šimetka, p -p -p jako přednosta, senátor, uh, to je skokan <laughs> a použili přímo tenhle ten výraz, jako ten se nebojí, ten to zkouší <laughs> a mluvili právě o, jako, uh, o porodech do vody, mluvili o tom, že jste teďka pořídili jako gauč speciálně, na kterém si nastávající maminka může vybrat no. polohu porodu. A nejde to som, o gauč, jde o to, že jsme vyhodili tu kozu z toho pokoje. No to jde oboje. Že no. ta koza je fuč a že ten gauč je tam. Takže vy jste ten, který jakoby otevírá dveře novým metodám, moderním metodám porodu a přijde mi, jakoby, že právě chcete jako chlap naslouchat těm ženám a dělat jim prostředí takové, jaké oni, jenom žena, jenom rodící matka ví, jak ona se cítí a proč chce to, co chce, si myslím. Tak je to tak, že se snažíte těm ženám mít vstřít? No, asi jo, asi, asi to je, tak je. je. Asi to tak je, ale já znovu říkám, že ty názory se taky jako vyvíjí, že jo? Spousty mm -hmm. lékařů. My jsme třeba měli vanu v porodnici už před deseti lety a vlastně se do ní vůbec nerodilo, používala se pouze na takové jako nahrívání v první době porodní. No a tak ten to samotný bylo porod, i mnoha jiných. Jaků, uhum, a ten, ten samotný porod proběhl takzvaně na břehu, jak říkáme. Mm -hmm. jo? Ven z vany. A, a přišlo nám to takhle jako dobré. A Nevěděli jsme, že by se mohlo rodit do té vody, pak moc velký zájem o to nebyl, o tu vanu, pak jsme to dokonce vybourali, protože nám to zabíralo hodně místa v tom pokoji a teď jsme se k tomu vrátili a za velké peníze jsme to zase jako pořídili zpátky, už jenom proto, že asi došlo k nějakému jako našemu vnitřnímu vývoji a, jsi... a ne říkáme my, protože to jako děláme s kolegy na pracovišti. No. A asi se mění tím pádem i jakoby uh, myšlení a rozvahy těch rodiček. Na jedno no to taky. Ten, ten, ten tlak je obrovský, ten tlak jde od rodiček, on jde tak jako trošku přeneseně i od důl, což jsou nezdravotníci, mm -hmm. takové jako doprovod, ženy, které doprovází těhotné k porodům. Pak jde ze strany mm, porodních asistentek, které jsou vlastně jako proti systému, tě moc nasloucháno není, protože ta retorika mm. je někdy taková jako agresivní a mnohé a, a to spíš popuzuje, mm -hmm. ale přes ten tlak těch rodiček a těch důl, třeba u nás v regionu důly si získal jako velmi dobré jméno a ty mám tak postupně jako dávkují ty věci. Jo? Mm -hmm. A nejdřív to přišlo před x lety v, v porodních plánech jo? a tam se psalo, chceme to, toto, to a nechceme to, to, to. Mm. A spousta těch věcí jsme si tenkrát museli jako vyříkávat, vlastně, co to znamená a jestli je to reálné nebo není to reálné. Dneska, kdyby tam ty věci napsali, tak to jako odmávneme během deseti sekund, protože všechno z toho se stalo realitou. Mm -hmm. Takže ten je posun no? vlastně je jenom to, to, je, bere to je čas. Tlak jako, No a Je to tlak ze spod. Jo. No. Jo. Zkoušíte nebo dáváte prostor novým věcem a máte výborné statistiky. Vaše nemocnice má velmi dobrá čísla, no, vaše porodnice má velmi dobrá čísla. Takže je to cesta? Ukazuje se, že je to správná cesta, kterou jste zvolili? No, ukazuje to to, že i když vlastně jakoby pro někdo tu péči, kterou my poskytujeme, nebo ten pohled na tu péči, který máme, tak někdo by si mohl myslet, že to je spojené s vyššími riziky a tím pádem se to projeví na těch číslech, takže je to přesně naopak. No. Máme jako excelentní výsledky, co se týče takových těch hrubých ukazatelů, jako je novorozenská omrtnost, tam dokonce máme nejlepší výsledky v celé České republice v našem regionu. A i co se týče cílských řezů, tak když bych, když bych to rozklíčoval po těch jednotlivých skupinách rodících žen, tak, tak, tam máme také jako mnohem méně řezů než, než ve většině regionu. Mně mm -hmm. no. vždycky už jako před lety přišlo zvláštní, já jsem říkal, všechno v té přírodě je udělané tak, aby to bylo víceméně samonosné, aby to fungovalo samo. To tělo umí hladovět a nějak si poradí. Umí jako se normálu, se normálu se adaptovat. A porody nefungují, pokud ta ženská není v porodnici a neleží na té porodní koze. Já jsem říkal, to je přece divný. To nějak, ti lidi předtím se taky nějak museli rodit, i když to nebylo. No. Nebo se mm. tak moc umíralo? Umírá se dost. Umírá se dost. Umírá se i do dneška. I do se umírá porody, mm, mm, je zajistě jako přirozený proces a téměř dokonalý proces, ale, ale zároveň se u něho jako může vyskytnout mnoho jako chyb v tom průběhu. A to, to, to jako nelze bagatelizovat. Mm -hmm. Vlastně to probíhá tak, v podstatě jako ve všech zemích stejně. 80 těhotný, nebo 80 těhotenství dopadne tak, že žena otěhotní, donosí, dostane kontrakce, porodí, Výsledkem je zdravá matka, zdravé dítě. Všechno v pohodě, přežije to, všichni jsou zdraví. 80%. Tak je 15% porodu, nebo těhotenství, kde porodu, pardon, porodu, kde dojde k nějaké komplikaci, kterou kdyby nikdo nepoznal a neřešil, tak to přežije matka i dítě, ale s nějakým postižením. Uh -huh. To může být hypoxické poškození mozku, uh -huh. nebo to může být obrovská krevní ztráta, kterou ta žena sice přežije, ale protože ztratila třeba 2 litry krve tak má mnoho problémů se vůbec jako postarat sama o sebe na to, že o to dítě, nerozvine se i laktace, dítě není kojené, musí jít na umělé mlíko, což je v rozvojových zemích, je vždycky taková jako mm -hmm. šemetná hra a může třeba umřít později. Ale ten porod přežil, to je 15 a pak je 5 těhotenství a porodu, které se komplikují tak, že kdyby to nikdo nepoznal tu komplikaci a neřešili, tak umře matka nebo dítě, anebo oba. Mm -hmm. To, to je. jsou pořád jako vysoká čísla. 5 je no, a, a to je... není, my jsme schopni odhadnout, kdo do které skupiny A padne. My známe určité rizikové faktory, ale ty neplatí absolutně. Mm -hmm. uh, jsme úspěšní tak asi v 50 jo? Víme, že ta stažena skončí ve skupině 80, ta ve skupině 15, ta ve skupině 5. No. A teď jde jenom o to, aby vlastně u všech porodů byl nějaký zdravotník, který je schopen tu komplikaci včas rozpoznat a řešit ji a řešit i podle toho, kde se vyskytuje. Pokud to je podobně asi tak v horách na východním Timoru, tak ta to musí řešit tak, že jakmile vycítí jako první komplikaci, tak nečeká, jak se to bude vyvíjet dál, ale vezme tu ženu a, a sjede s ní z hor do nějakého zdravotnického zařízení. Jo? Pokud to je v malém zdravotnickém zařízení někde na Sri Lance a vznikne tam jako komplikace, kterou jsou tam schopni vyřešit, tak si tam můžou teoreticky jako nechat. Pokud je to větší komplikace, tak ji zase převezou do nemocnice, kde, kde třeba může udělat cílský řez. Jo. Pokud to je u nás v porodnici, tak čistě teoreticky by ta žena vlastně to nemusela ani poznat, ten personál kde ani porodní asistentka si tu ženu těhotnou hlídá v okamžiku, kdy vycítí nějakou komplikaci, tak volá lékaře, ten by měl tu komplikaci včas poznat a včas ji řešit. Když tu komplikaci necháte doběhnout moc daleko, tak pak už se blbě řeší. Jo. Tak je to takové, on se říká, že porodní buď leží nebo běží, uh -huh. buď nemá dělat nic, anebo to má jako včas poznat a, a, a adekvátně reagovat. A tam už pak může jít o minuty, o vteřiny, to pak může být. No, no, já nechci a... tím strašit, ale v některých případech skutečně jako jde o minuty ale těch případů není mnoho a, mnoho z nich má nějaké jako varovné signály, že je, že je možné jako dopředu zasáhnout. No je to... takže platí to pravidlo 80 15, 5. Jo. Je to velmi zvláštní. Přijde mi, že dítě dítěte je jako tak nádherná, tak jako radostná událost a přitom je spojená s tak velikým strachem, co když se to pokazí, co když to skončí špatně. Je práce porodníka teda spíš radostná, nebo je to spíš permanentní stres, jako aby se nám tady něco špatného nepřihodilo? No, jak kdo? <laughs> Jasně, je to od nádoby. A tak děláte myslím, to už že... dlouho, tak jste se s tím nějak musel popasovat. Uh, no, pro mě je to práce radostná uh -huh. a myslím, že pro mnoho lidí taky, ale pak je bez pochyby jako obrovská skupina lidí, pro které je to stres. Uh -huh. A mnohý je oprávněný, protože zase pracujeme v nějakém právním prostředí a společenském prostředí, kde se často jako neúspěch nebo nepovedená věc jako neodpouští. A, a jako já znám spoustu zdravotníků, kteří se roky tahali potom s nějakými posudky, soudy a to jsou jako věci, které pak v těch lidech jako vyvolávají strach, je že je zcela jako bez pochyby. tak ten tlak, pod kterým je ten zdravotnický personál je obrovský. Dobře. Já vám mnohokrát děkuji za debatu, kterou jsme jako dva chlapy mohli vést o ženských porodech. Přece jenom stalo se, že jsem narost, jak jsem narost, a jestli, že mi to téma nějak zajímá a slyší, jak rezonuje ve společnosti, tak není zbytí uh, když tu debatu vedu, tak jsem přítomný jako chlap. A děkuji, že jste byl ochoten do té debaty teda se mnou vstoupit. <laughs> já vám přeju, pojedete ještě někdy s doktory bez hranic? Nebo už tačilo? Mm, já už s lékaři bez hranic jsem dlouho nebyl. A ty moje poslední mise byly buď s různými agenturami OSN, a nebo ta poslední mise byla s australskou chirurgickou společností. Mě napadlo, jestli člověk, když se pohybuje zase v tom světě v takhle hrozivých věcech, jestli má pocit, že se svět posouvá k lepšímu. No, svět se bez pochyby posouvá k lepšímu. To je dobře. Já ten pocit totiž mám, ale říkal jsem si, jestli nemůže být zkreslený. Ne, ne, jestli... svět se posouvá výrazně k lepšímu. Jo, jo. Mhm. To je, to je dobře. Je, je dobré si, toho, je dobré si toho všímat. Ano, já si to myslím taky a spoustě lidem se nadávají doporučovat třeba knížku Faktobluva. Říkám, to je taková jako základní mm -hmm. učebnice toho, jo, jo. že ať se nám zdá, jak je to blbý, tak stejně ten posun jako je klepší přes ty hruzy, co se dějí. Třeba jenom v tom, mojem, v tom mojem poli za posledních 20 let došlo ke snížení mateřské umrtnosti o víc než polovinu. Mm -hmm. jo? Tak to je super. Tak dneska už neumírá jedna matka za minutu ale umírá už jedna matka za dvě minuty. Tak je to furt děsné, ale je to jako velký skok, obrovský skok. Protože jedno mateřské umrtí jako není umrtí jednoho člověka, to je jako umrtí celé té rodiny. To je jako neuvěřitelné dopady. Máte zvláštní dar, říkat jako i velmi pozitivní informace s tím těžkým existenciálním podtextem, který člověka vždycky nějak jako trefí ještě. Ale ono to je dobře. Ono to je dobře, když člověk začne, začne jásat, když si uvědomí, že jako zadarmo, nebo jen tak, z nebe to samo nepadá. Že to, je, <těvící> to všechno je cesta. Tak budu se muset naučit pozitivně mluvit. Nemusíte. Ne, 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 to dobře mluvíte. Já, já jsem rád za, za, za tohle povídání, které jsme spolu vedli. Tak já vám přeju, ať jdete kamkoliv, ať to jsou šťastné cesty i návraty, no a zase ještě tisíce dobře zdravě narozených dětí a spokojených maminek. Děkuji. Tak jo. já děkuji. Buďte zdraví. To je pro dnešek vše, loučím se a děkuji za poslech. Ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.